Tak znovu, Spider-Man není Marvelovka. Nebo vlastně je, protože je v ní Spider-Man. A taky Iron Man, a Kapitán Amerika, a Thor, a Hulk, a logo Marvelu, a dvě podtitulkové scény. Ale stejně to není Marvelovka, ačkoliv to recenzenti i fanoušci dokolečka opakují. A to je samozřejmě největší výhra pro Sony, která se Spideyho drží jak zlatého telete. Podle odfláknuté smlouvy z 80. let, kterou zdědila po MGM, si může Spider-Mana nechat tak dlouho, dokud bude točit další a další filmy. Podobně nevýhodně se v 90. letech krachující Marvel zbavil Fantastické čtyřky, kterou pro změnu spolu s X-Meny ždímají Foxové. I proto nikdy nebudou Marveláští Avengers kompletní, bude jim chybět Logan z X-Menů a další zásadní postavy. Marvel si sice půjčil Quicksilvera a Scarlet Witch, ale nesmí prozradit, že jsou to mutanti a potomci Magneta, protože na ty má práva Fox. Stejně tak se nesmí v Marvelovkách objevit někteří záporáci ze Spider-Mana, jako je Venom nebo Carnage, a seznam takových výjimek by vydal vlastně na několik stran. Sony zatím na Spider-Manovi královsky vydělávala, ale u Amazing Spider-Mana 2 se tržby zadrhly a tak následovala porada u kulatého stolu se šéfy od Marvelu. Ten Spider-Mana dost možná nikdy nezíská zpátky natrvalo, ale vydělává na prodeji komiksů a hraček a tak mu leží úspěch filmu od Sony na srdci. Proto se Spider-Man objevil v občanské válce od Marvelu a Homecoming na oplátku přizval Ironmana. Tím pádem se nový restart stává součástí marveláckého vesmíru a všichni o něm mluví jako o Marvelovce. Ačkoliv je plně v režii Sony, která za něj schrábne všechny peníze. Spider-Man se objeví i v budoucích Avengers a Sony možná získá některého z Avengerů pro další pokračování Spider-Mana. A tady se věci komplikují. Sony totiž plánuje vlastní rozšířený vesmír z hrdiny ze Spider-Mana. Jenže tyhle filmy už jsou mimo kontrolu Marvelu a dost možná v nich ani nebude Tom Holland, protože je to nad rámec jeho smlouvy. Budou tyhle bokovky bez fyzické přítomnosti slavnějších Marveláků ještě někoho zajímat? Pokud je Sony bude prezentovat jako Marvelovky, lidi do kina určitě přijdou. A až pak se budou divit, kde jsou Avengers nebo Spidey. Je to studiový podraz, který je potřeba zarazit hned v zárodku. Homecoming si prostě na Marvelovku jenom hraje. A kdo se nechá napálit, ten se bude za pár let v kinech hodně divit. Což ale není nic, co by Sony nemohla vyléčit dalším restartem. All right, kid. Good luck out there.